Ahoj lidi. Ahoj, tady Slinky. A dneska jsme si pro vás připravili novou sérii 100 dní v Minecraft Bedrocku. Přesně tak. A já mám co dělat, protože to budu celý editovat. Tak jo, tamhle vidím nějakou budovu, pokud se nedivím. Já bych první získal stromy. A jste asi docela dobrý, a tak to tam potom vydáme. Jak tedy opravdu budeme tady 100 dní, což je hodně práce, takže bychom ocenili, kdybyste dali like a odběr. Což nám hodně pomůže. Jo, dejte obou znám, prosím. Když Jinak mě najdete na Slinky Studios. a mě najdete na Master Krokodýlu. Tak každopádně. Já bych sem natěžil to dřevo a šel přesně tamhle. Tamhle ještě kejvka a nějaký kuřata a postele. Postele? No jako kuřata a Ovce. Ovce, samozřejmě. Ovce rovná se postel, samozřejmě. Tak jo. Potom bych to pomalu začal scházet. Uděláme si crafting až dole. Nežer mi dřevo. Tak jo, tak dřevo žluté. Já bych se naplánoval tak, že bych bydlel hodně blízko u spawnu. Jo, také. Někde tamhle pod tou skalou. Dáme jump dolů. Jo. To je jako fakt legendárně vysoký. 1. Teď! Yes, kámo, tak to je borec. Boom. Nice. A myslím, že bychom v realitě úplně nepřežil, ale to YouTube nemá rád, takže to nebudem říkat. Ale... Já se dostanu nahoru. No, normálně tam potom postavíme schody. U tebe to jde. Dobrý, tak teďka vyjdeme tudy. Jdeme dál. Tamhle se nám zatím loudá krokodýl. Nazdar krokouši. Čau. Měli bychom si udělat asi... Mám začít dělat základnu mezi tím, co ty... No a ta základna bude tam u té vody. Já teďka jdu za tou strukturou, kterou jsem viděl. Nevím, jak Jsi ty... si jistý, že to byla struktura? No, nebo to byl divně vygenerovaný terén, ale to je jedno, protože já prostě chci vidět tu strukturu. Nebo co to je. Musím to najít. Já teďka jdu stěžit asi, aby se mi padly jabka. Musím by mě hodili šikl jabka, protože já mám fakt málo jídla. Já mám plán najít Hungry Bar. No, mě už to povedlo si tady vyčerpat 2. A potřebuji nějaký jídlo do zásoby. Nebo... Ale tyjo, ty krásu, ta hora je fakt vysoká. Ne, ale neubídlíme se na ní, protože to mě hrozně něco připomíná. A já nevím vůbec co, ale něco mi to připomíná. Já bych spíš se ubydlel někdy. No tak, já bych příštích díl udělal vodní výtak. Taky. No. Že bychom bydleli dole a potom bychom tamhle... No, přesně tak, ano. Od tamtud by až tamhle nahoru byl vodní výtek. To je nice. Každopádně já se snažím dostávat na takzvaný krypostrom, protože to je strašný. Jo, těm velkým stromům, když tak budeme říkat krypostrom, protože fakt je nemám rádi. Fakt Každopádně se těžejí. Možná se ptáte, proč máme tak prapodivný oblaka, a je to kvůli tomu, že jsem donutil krokouše, aby si stál shadery, takže jo. Takže když tak ty na odporný oblaka, tak je moje chyba, jo? Mám začít... Když tak se nestěžujte na krokouše, ale na mě. Jo. Mám začít stavět základnu? Ne, pojďme na tu strukturu nejdřív. Potom můžeme jít na základnu. Bude zapadat slunce. No tak já mám teďka ovci první. A už můžu jít pomalu. Já mu zabíjem prase. Já asi bych se zahrabal na první noc. Zkus mě najít. Jsem na serveru 28, 75 a 182. Tak, prase zabité. Máte se ještě souřadnicích? Říkal jsem ti to, poslouchej, ale ok, budu na tebe hodnej. Jsem na souřadnicích 27, 74, 184. Jo, vidím tvůj nickname. Tak pěkně, nice. Potřebujeme krumpáč.
Já jsem si nevšiml strom. A krumpáčem natěžíme kemeny. Jak máš u sebe ten strom, tak vypadalo, že to je zablokovaný. To teda. Ale ano, jo, já mám na skinu strom. Teďka bude pohled od pana krokodýla, aby viděl ten strom určitě. Nádherný strom, můžete zkouknout tady takhle. Nádherný, úplně nula. Jo, měl ale... začít dělat dveře. Jo, tak vždycky to zablokuju, já tady s někým dělám pec, aby jsme mohli vypít z dřeva, aby jsme z dřeva mohli udělat Získáš mi kameny ještě na krumpáč? Kameny na krumpáč, jo, já teďka jenom vykraftím tu pec, protože to se nám hodí víc. Každopádně pokračujeme, tady hodím pec, bude pec vypečem. Právě ještě nepřijela? Ne, my takhle začneme video. Jo, tak klapka teď. Takže vypeču tady dřevo, aby jsme mohli mít torčky. A taky campfire by se hodil. Jo, to by se taky hodilo, ale torčky budou lepší teďka prozatím. Ale campfire se hodně hodí na jídlo. No jo, no. Ale tak mi to je jedno, teďka tak jdou vykraftit torčky. A jeden campfire. Campfire nemůžu ještě vykraftit. No, Torčky. Jdeme vykraftit torčky. Slyším jako skeletony. Jo, a natěžíš mi teda ty... Ne, jo, natěžíš mi ten kámen? Jo, už ho jdu těžit. Já teďka tady jenom čekám. Měl bych se jenom čistě. Já tak ještě jdu vypít jídlo, který mi nežer, prosím tě. Mohli bychom taky potom... Nežer mi ho, říkám. Já ho nežeru, já se koukám do crafting table. Mohli bychom potom i objevovat moře. No to by taky byl docela dobrý nápad, ale... Protože tam může být hodně dobrých vstup. Ale máme hodně velkou výhodu, že jsme na to sérii 2, protože by jsme tady byli jenom jeden, tak by to bylo asi nudný, že jo lidi. Ty jsi chtěl kamen. Já kopu kámen. No. Na kumpáč. Kámen, kopu dál. Bylo by docela fajn, kdybychom šli na verzi starou hodně, protože musím říct, že starší verze, tak už jsou mnohem lepší než ta nejnovější. Každopádně. Tady se něco brutálně začalo sekat, ale jako brutálně. Taky se to seká? Ne, mě je to úplně plynulý. Tam jak jsem šel trošku níž, tak mě to začalo hrozně sekat. Že nějaká kývka, tak chci já mám 11 kamenů, tak ty dám kámen. Asi nepůjdu ven. Tam bylo hodně mobů, co? Nebo slyšel jsem hodně mobů. Já se jdu nažrat, každopádně. Mám tady můj steak, přesně jako youtuber steak, mám takový steak. Každopádně 100 dní bude rozdělený, já nevím, asi docela dost dílů si myslím, protože jedno jako video, jako já bych no přesně tak, jakože 100 dní, 10 dní. Každopádně teďka, jako každý díl, jako 110, no chápete se. No každopádně teďka, asi, až bude ráno, nebo tak já zkusím, až bude ráno, tak budeme hnedka ven natěžit irony. Protože nahoře... Na té skále byly nějaký irony, takže tak bych to řekl. Krkou už se snažil to říct, ale moc jsem to neřekl. Trošku sasi, že jsem tady narazil na hlínu teda, ale... To je... To nevím, co bylo. Voda. Jo, jsi si jistý? Ne, nejsem si jistý, jen to typu. Taky dobrý nápad, si... Teďka jsi najednou Steve prostě, já nevím, co s tebou dělat prostě. Teďka jsi Steve, tě nechápu, no to je jedno. Já se aspoň vidím pořád stejně. Teďka. Dáme campfire. Mám campfire. Jako vážně? Jo. Zemři! Ono campfire jde ale duplikovat teorety tak trochu jako uhlí. Že když ho vytěžíš, tak dostaneš... Uhni! Proč? Protože si jdu vykraftit meč, aby jsem šel kopat irony. Bacha, otevírá dveře. Zavři za mnou.
Já se jdu opětovat. Wow, ta noc je fakt jako epická, ty mraky třeba. Jo, ukáž. Wow. Běž pryč, radši. Mrtvej. Mrtvej seš? Já jsem tě zabil. Promiň. Ale tak se koukal. Mám nějaké vezmu ty itemy, protože ty tady umřeš. To se ti akorát tak respawne. Běž skočit do vody a pokračuj. Každopádně, já ti potom ty věci dám a teďka jdu pro ty irony, každopádně. Já jsem taky nahoře. Kdy postavím sloup z hlíny, aby... Wow. Blbej zombík, já mám hrozně málo hápek, asi půjdu dovnitř. Wow, a skeleton, no tak to jdeme dovnitř, Já se chci... Jdu na všechno. Jo. Vládl jsem to tak. Mám tam creepera BTV u nás, hnedka před dveřma. Tak to je dobrý. Jak jako moc dobrý? Moc dobrý? Jo, je to dobrý. Já jsem mám hodně věcí u sebe, ale Určitě to nemyslím. Mám vařenou kotletu, nice. Já přežiju. To je to. No právě před naším barákem je skeleton a ještě něco. Tak zavři dveře. Wow. Dobrý, teďka jsme málem zhebli, A ale vzal jsme jídlo. No, právě takové jídlo, ale jak to, že to... Dejme jídlo. Bylo na campfireu. Jo, aha. A hodně věci. Ok, hodně věci. A proč ti píkáš kámen? Nevypíkám tě. Vypíkáš. Tak jaký hodin, já jsem si potřeboval jenom jedno jídlo, protože ty máš mnohem... Dobrý, to je všechno. To je všechno, co vole. Já jsem ještě... Okay. Každopádně, já jdu zabít toho skeletona travního. Dobrý, máme skeletona zavřít. Teďka tady sedni a zůstaň. Ne, já půjdu. Kámo, ten měsíc je epický. Je. Ale ty mraky nedávají vůbec smysl. Wow, já jsem teďka sletěl dolů. Měly by být to hodně tmavý. Hele, kosti. Myslím, mám takový, kdyby si našel psa, tak prosím tě ho ochoč. Jo? Potřebujeme psa. Yep. Teďka se mi to nějak šlo sekat, ale snad se to sekat nebude, protože to by bylo celkem blbý. Je to teda pro ty irony. Já mezi tím tady budu... Tady je obrovská kejvka. Já tady mezi... V který jsou fakt hodně věcí a včetně i Endermana, který mě teďka snaží zabít. A Creepera. Ne, já umřu možná. No. Umřel jsem. Já tě můžu vzít věci. Já vím. Zabil jsem skeletona. Ale tam je... Badam. Beru ti věci, jo? Ok. Mně se to mega laguje třeba teďka. Ale to je v pořádku. Ale za chvilku bude den. Cože nás? Už vypadá, že bude... Ve dně se to bude určitě mega sekat. Já si to úplně jsem si tím jistý. A Já jsem si říkal. už je první den skoro. A už to video točím 14 minut, což ty kráso. Nevím, jestli to lidi bude ještě teďka bavit, každopádně. Hele, slunce. To je fakt hustý, to slunce. Wow. Lidi ani nechtějí vidět moji obrazovku, jak to teďka vypadá, protože ty by asi umřeli. Mně se to absolutně neseká. Mně se to seká kvůli tomu, že já jsem majitel toho světa, takže jsem načítej všechny ty mobile. Jsem tady, za tebou. No jo, no. Tak já ti To je chci nádhera. hodit věci. Nice. No a s prvním dnem by jsem ukončil start Jo. tohoto série. Protože se tohle video bylo docela krátký, ale s prvním dnem ukončuju zahajuju začátek série a ukončuju tento díl. Jsme rádi, že jste to video koukali, určitě dejte like a odběr, jinak do rána skapete. A pro tohle video to bude všechno. Tak čau!